Here we go. Stálost epizoda 1. Skrytá hrozba z roku 1999. Chronologicky teda první díl celý ty Star Warsáky, ale není to hned úplně trefa do černýho. O to víc teda zamrzí, že tohle byl shodou okolností úplně první Star Wars film, který jsem já kdy viděl. George Lucas si teda schovával tu prequelovou trilogii na později, kdy čekal, než ta technologie vyspěje natolik, aby si mohl uskutečnit svůj sen, kdy uvidíme tisíce Jediů, věk republiky před temným impériem, nový stroje, světy, vesmírné rasy a další prvky. Stejně jako první díl Star Wars, teda dnes už teda ta epizoda 4 Nová naděje, i Titan teda přináší novou revoluční technologii na poli kinematografie ve formě revolučního CGI, ale pokud se na film podíváte z příběhové stránky, tak je to jedna velká nuda, kdy nebýt nedávno ukončeného seriálu Clone Wars, tak zjistíte, že Titan první díl vlastně vůbec nějak pro celou ságu není důležitý. Nejvíc mi ale na filmu asi vadí takový ty malý retcony, který popírají to, co nám prozradila originální trilogie. Anakina našel Qui-Gon Jinn a ne Obi-Wan Kenobi. Anakin se ztratil C-3PO. Qui-Gonovo při vysvětlení, co je to vlastně síla. Ano, mluvíme tu o všemi zatracovaných midichloranech a další. Pochválit jako asi musím třeba jenom jeden z těch nejlíp choreograficky zvládnutých soubojů z celé ságy. Hudbu Johna Williamse, hlavně teda samozřejmě Duel of Fates. A herce Evana McGregora, což je asi to nejlepší, co nám mohla tady ta prequelová trilogie dát. Když se teda jako dneska řekne skrytá hrozba, tak si většina lidí vybaví dlouhý nudný politický proslovy, otravního Jajara Binkse, zbytečně natahovaný závody kluzáků, křečovitý dialogy a ten jeden dobrý souboj se světelnýma mečema na konci s tím červeným týpkem s rohama. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.